Jdi papa, jdeš ty miláčku můj, onem! Jdi, lasko! Papa. Jdi papa, onem! Jdi, miláčku! Si vzal flašku radši. Veď? Chceš pít? Můžeš jíst? Proč nejíš? Nechci. Takový zákusek to nechám. Ale toč mi. Já vím, jak se točí. No, to máš. Mám teda točit, jo? To nemusím. To nevadí. No. Jak to dáváš? No, jdu zpátky, přibližuješ. Já mám takhle. No. Co ukážu? No. Co? Už Kanada. Nechceš, jo? Tam máš. Prosím. Zajíček. Tak co, Rádku, je to? Honzi, původně točíš furt. Kdy mámu točit do kuchyně? Co tam vaří? Nebo svítí? Prosím tam. Čau. Ahoj. Zase. Co děláš? Dělám vám večeři. David. A zvedni si tu flašku. David. Dělej. Čau. No. Kudě bedě? Co chceš papa? Počkej. Ty. Zákusky, tátovo život. Nehaj zle. Co? Tvůj život, zákusky. Tak David, jak se dneska máš? Tak ty jsou dobrý, víš? Jak se dneska máš? Můj brácha. Můj brácha debil. Můj brácha je fakt debil. Co říkáš u bráchovi? Že je hrozně hodnej. Víš? Jo. Co? Honzi, takhle něco. Kola. Kakala. Připrav se. Co? Je to maso. Podívej se, Honzi. Kola. Tak, ukáž, no. Tak. To je masičko. To si budu dělat dneska. Tak. Opláchneme. Tak. Opláchneme, dáme ho velký. Tady Ale pojď ty. Já si Rádku. Ty vole, ty se blázní, vole. Je, přestaň. Nic, vole, ještě, no. Haló. Uká? Radku, pojď si ven. Aha, kret.
Tebe tam běž, tam. Udělej čau. Řekni, give me five. Give me 5. Give me 5. Pink. Máš zapalovat? Koukni to. Je natoč, sebe toč. Jo, kámo. Otoč to na sebe. Kámo. Proč? Toč sebe. To je Rocky Balboa. To je ruky. Pojď se najíst, ty. Máme. Už přišel.